Promiň, pane. Voda. Ty vole, jaké? Tam. Dobrý večer, milé děti, nenechte tu žádné smetí. Sedněte si na ročníček a sledujte večerníček. Dopolední hodina úterního dopoledne. Dědek v zahradě si sedne, abych cigára pomáhal. Když Jiří doma uch, vyjde ven na čerstvý vzduch. Jak si se dá v podřepu, padne mu zrak na řep. A zuby padnou do jahodí. Ráno totiž jako dement zapomněl na pédel. V záhonu se těžko brodí, leč když uskopne cuketu, najde zuby v cukule. Jak je nasazuje v dřepu, jako když se mu chce srát, komuníci si zblízka řeku, která už je akorát. Jak potěšil svou milou zeleninou kořenovou, zapře se a se vší silou, tahá rukou, tahá nohou, používá všechny údy. Přesto soudruh z JZD musí připustit, že tudy asi cesta ne. Mezitím už babka volá zpátky do úzké zůže. Rozhořená víc než spola, že jí s ničím nepomůže. Ten se zase hulí. Máma zdá i svojí volí. Jak se slechne dětka hekat, přestane se hnedle vstykat. Zahoukne za sebou rázně kota a vleze na dětka na tota. Načež výškne nad ním portela. Ty jsi taková mama. Já GS Kontraforte. Podívám se sama. Avšak tento velký risk nepřinese žádný zisk. Babce rupne kosmodisk a musí povolit zisk. Spojí ten starý pár síly, řadí je však jejich křečové díly. Domy, co by si počali chudáci, naštěstí se kolem Karpulky. Rokem skoro baletním míří děvče přímo k ním. Babka Hnedě Felišová ptá se, co v košíčku nese. Nic, že vypila jsem vlastně. Odpověď pohotová. Tady je to horší trošku, stabilizátor. Ty máš holka pod Stojí se takhle jak svině. Dětkovi se jenom třepou. Nečukají. A ty pojď se. Položím tam s tebou. Táhnou tedy dohromady, stále si však neví. Táhnou, potahují, zmarnou. Dědek jí naše kopie kartu. Babku ta raupauza velice rozčílí. Vydá se políčit na nové vozy. Jak tak číná na kartu, nostalgicky zavzpomíná na svou zkutek krajinu. Onem usmává o pomoc poprosí, pouze s těšením až ale nemá na ostudu. Opadne Karpulku za pas, tak se zas u dalšího povodu rozšíří s depou zápas. To nikdo nemá. Ta podhelnou nemá. By však mohl pravdu mít, musel by se značkou Axe. Takhle na něho však má rychle překvapit. Teda dále všem to. Tom Superman navaruje. Přijde prostřed zahrady do prasečí ohrady. Postaví se, mávne pláštěm, vysvětlí všem, kteří po něm pokupují. Potom ale pochopí, že pomoci potřebují. A tak se dá do kuchy. Zapojí se do jejich řetězu, který postupně roste, stále však nejsou tým vítězů, až zkouší to snad posté. Babka žalem ruce spíná, že ani superhrdina na probouřeku nestačí. Přichází však pomocí naší. Naší zlatené pohádky přiklapou němové podplavky. Seliška vyrobená z plastu, v růžovém splavíny vlasy, kovačka kvóty krásy, pár. Opravdová od matele. A aniž by to vážně chtěla, stane si součástí sakra řetu vytáhne. Panenka však tahá jen líně. Ta je plastová, pano. Kravcíčky se jí hoří v líně. Do toho ječí, Můj neheb je zlomený. až málem brečí. Ale... Vytelné kořeny řepy udělávají. Lidé hodí otrávy. Moc trpasný. Velký, ale šikovný. Vrací se z posilovny. Díky přijmu steroidů,
vytáhneme řepu v klidu a s růstovým odporem půjde řepa rychle. Však je od nich tolik vyšší, všichni na jeho slova slyší. Jo. Za společných ovací poskládají formaci, jejich plán však ztroskotá. Řepa se jim výchlapá. Ruší blížící se, až se celá podepřese, tak hlasité kroky. Je to boxer, ruky! Celý den a ta řepa nechce ven. To jde po dobrém, po zlém. Jistá si pravý hák, kterým hlavy seče, jeho výraz říká tak, ať tady krev teče. Místo toho jim však všem mezi tečou mléky. Řepa neopouští zem, kde se směje z černý. Roky mu se v očích blízká, ručník do rýmu. Skýtá to však studna blízká, v níž sama rozbudí. A ze studny vyleze, vyvete letí nese, a možná i pod vlivem, jak její tvář vypovídá. Cítě bílá, jako křína. Ze vlasy slepě tápe, však po rokým se sápe. Dávnou všichni včetně ní, leč pořád svou neschopí. Když v tom uvidí myšku Lenku, s tou bude řepa brzy venku. Jak se spustí hromost. Míško! Míško! Pomoc! Myška Lenka na plné pecky domluví řepě po německy. S myškou to jde celkem hladce. Řepa je venku konečně. Závazek chutná sladce, zaslouženě výtečný. Tak dobře si na ní smlsne, teď se myška, to je. To si vezměte sebou jako salát, výbor a zbyška. Děkuji. Napsal si to dostavit a povinně sdílet. Už to bylo až moc. Takže děti.